Hypoteční banka vám přináší hypotéku pro manažery. A proč si vlastně nevezmeš hypotéku? Vždyť na to máš, ne? Teď jo, ale pracujeme s manželkou na dětech. A bojíš se, že pak nebudeš mít na splácení? Přesně. Tak si vem hypotéku pro manažery. A to je co? To je hypotéka, se kterou můžeš teď splácet víc a později splátku snížit. Třeba až se narodí dítě a manželka půjde na mateřskou. Přesně. A super je, že oproti normální hypotéce na tom ještě ušetříš. Fakt? A jak to, že jsem o tom ještě neslyšel? No, je to taková specialita, kterou u nás nabízí jen jedna banka. Aha, takže hypoteční banka? Jasně. Vyzkoušejte hypotéku pro manažery i vy. Hypoteční banka.